Já vás srdečně zdravím a vítám vás v pořadu u oltáře. Tady za mnou můžete vidět můj oltář, on teda je vyšší a je vyzdobený hlavně nahoře, ale to bych tady musel stát, to se mi teď nechce. Taky tam můžete vidět lidičky, které jsou v jemném transformačním procesu, který se spustil 1. července. Dá se do něj ještě vstoupit? Tak to jen, že je tady takhle máme za zády. No a já už tady mám připravené karty jak nahoře, tak dole a v pořadu u oltáře se vlastně podíváme na léčivý rozměr. A říkala jsem si, jaký je vlastně v tom rozdíl mezi třeba Buddha Spirit a u oltáře, ale Buddha Spirit je víc o takové hledání té moudrosti a tady jdeme do léčivého rozměru skutečnosti, co znamená, že tím, že se jenom ponoříme do těch informací, tak se nám začne něco pěkně čistit, léčit, harmonizovat a můžeme se pokusit rozšířit úhel pohledu na věc. Tak, máme tady kartu božského záměru. Podívejte se na ní, jsou tam rybičky, voda, to je docela dost letní karta vlastně. I když točím tenhle pořád, tak je venku klendra neskutečná. Tak, přečteme si to. Princip nahoře inspirace, princip dole božská inspirace, spojením vzniká uzdravení a pak je tu jako syntéza božský záměr. Tak, no, princip dole božská inspirace. To mi říká, já tady dole pořád čekám na nějakou božskou inspiraci. Ono mi něco chodí. Já už nějakou inspiraci mám, ale ta božská by byla přece lepší. Možná, kdyby na mě spadla kometa, to teď přehání, tak by to bylo to ono, bylo by to to pravý makový. Já pořád čekám na něco lepšího, ale ta inspirace tam už je. Už vlastně jsem inspirovaný, jenom si to neuvědomuji. Pořád čekám na něco mnohem, mnohem zářivějšího, božtějšího a princip nahoře je inspirace. Chce se po nás, abychom akceptovali tu inspiraci, kterou už máme, která se nám nezdá třeba tak zbožská. Může to být nějaký nápad, nějaká myšlenka, kterou jsme dostali. A ještě mi chodí pod tou inspirací nahoře, že se také po nás chce, abychom inspirovali někoho kolem nás. Aha, ale jak to udělat? Jak můžu inspirovat druhý lidi? Bude to tak, že budu chodit a povídat něco. Samozřejmě každý z nás máme určité způsoby. Pardon. Já se tady napiju. Každý máme nějaké své způsoby a svoji vnitřní pravdu, o té jsme už hovořili. Ale já tady cítím, že ta inspirace má být dlouhodobá, že to není jako věcí momentální. Protože když je to věcí momentální, jo, když chci předat tu inspiraci, tak je to takový, že do někoho něco pořád hučím. A mně přišlo, že to je celý radši, než tady na YouTube kanál. A vlastně je to dlouhodobá energie. Já to cítím jako energii, tu inspiraci. Já se řídím podle toho, co mi chodí. Žiju podle nějakých svých vnitřních hodnot, v nějakém nastavení. A tahle energie se stává tou inspirací, která se přelévá na druhé lidi. No a já se nemůžu rozčilovat, když na mě svět nereaguje.
Může tam být nějaký důvod, božský záměr. To je to, když něco chcete a vytáhnete si andělskou kartičku, která jasně řekne ne. Ne, prostě teď ne. Teď není ten správný moment, teď není ta správná chvíle, kdy se to má stát. Teď tohleto je taky ochranou pro tebe, že dostáváš tu stopku. Takže ten božský záměr nám koriguje tu naši inspiraci. To, jak na ní druzí reagují. To, jak k nám přistupují nebo nepřistupují. No to bych si už asi musel hodit mašly, kdybych čekal, že se do mého života někdo jako vejde nebo někdo přijde. Zvlášť třeba v dnešní době jako té virtuality. Ale proč je tam to uzdravení? Proč je tam to uzdravení? Když budu naslouchat té inspiraci, když nebudu čekat na nějakou božskou, proč se uzdravím? Možná protože je tam najednou víc pokory. Dneska by se to mohlo jmenovat s radžníčem a šťávou, spíš než u oltáře. Uzdravení. Možná tam je potřeba víc pokory. Já si to snažím jenom představit, co by to znamenalo. Být pokorný k tomu, co mi přišlo. Já nemusím dostat inspiraci pro to, aby mě to obohatilo. Aby mě to dalo něco, co si prosazuju. Když něco chci a něco prosazuju, tak ta inspirace většinou se jako začne rozpouštět. Začne to celý, nebo to začne těžknout. Ještě nechodí. Stejně tak, když je tam kalkul, tak mi přišel nápad a ten nápad mi musí vydělat. To bych, přátelé, nic nikdy neudělal. To bych tady seděl. A nebo bych dělal už úplně něco jiného. No, je to tak? Jako, jakmile začneme kalkulovat, že ta inspirace, ta božská, a zvlášť ta božská, nám přinese nějaký zázrak, jako v podobě třeba peněz, tak to je jako stopka. Božský záměr. Z praxe, jo? Pardon. Z praxe můžu říct, udělal jsem rok s anděly 2 a udělal jsem rok se špalíčky. A všechno přišlo z inspirace. A to, kolik lidí vstoupilo do jednotlivých seminářů, je už jako další věcí. To už je další prostě věcí, která není vztažená k té inspiraci. My potom máme dojem, že to, co nám přišlo skrz inspiraci, nás nějakým způsobem zradilo. Ale ono to je nedostatek pokory. Co když ještě není v božském záměru právě teď, aby ta věc uspěla? A co když nemá ani úspět? Co když ten úspěch je něco, co je nám vočkované? Co když hlavním záměrem je naše uzdravení? To, že tu věc dělám. To, že se do té energie ponořím. Už je vlastně mým uzdravením, je tím cílem. A to může být pomůcka pro všechny, kteří třeba pracují s motivací toho výdělku. Může to být pomůcka jako vrátit se k tomu, že je pro mě mnohem důležitější, že to dělám. Protože to, co dělám a jak to dělám, mě uzdravuje. A to je pravá hodnota potom té inspirace. To mi pomůže se oprostit od výsledku, no a v lepším případě si nebudu blokovat případnou hojnost. Takže tak. Takže aby to bylo skutečně s radničem a pitíčkem. Tak se ještě napiju. No a my se uvidíme příště.
papa.